Poměrně mladou disciplínou se stává veslování na ergometrech neboli trenažérech, které slouží pro udržení nebo zlepšení fyzické kondice. Využívají se během nepřízně počasí nebo mimo hlavní sezonu. Závodí se obvykle na trati dlouhé 2000 metrů. Poslední lednovou sobotu se Štětí stalo místem konání velkého republikového závodu. Je sobota 25. ledna a základní škola Ostrovní Pražská ve Švech. Konají se zde závody ve veslování na trenažérech. Je to čtvrté kolo před kvalifikací na mistrovství České republiky. Klub vodních sportů ve Štětí opět hraje velkou roli v českém veslování. V roce 2010, kdy veslaři slavili své 50leté výročí, se jim dostalo pocty uspořádat republikový závod českého poháru na veslařských trenažérech. Letos si seriál závodů našel místo i ve Štětí. Tak konají se proto, že jsme dostali přidělené pořadatelství, my jsme o něj požádali skoro před rokem a po nějakém projednávání nám pořadatelství přidělili taky s ohledem na to, že už tady 4 roky žádný závody nebyly. A pak nějak shodou okolností těsně po tom, co se rozhodlo, že tady závody budou, tak přišla velká voda a zničila nám loděnici. Takže jsme tak vlastně nevěděli, jestli je budeme schopni požádat nebo ne. Ale pak jsme pochopili, že prostory na to ve Štětí jsou a že vlastně ta loděnice s tím úplně nesouvisí. Tak jsme se domluvili, závody měly být původně v hale na učilišti, ale tam zase bohužel je rozkopaná podlaha. A tak se naštěstí podařilo vlastně domluvit s 3. základní školou, že si pronajmeme obě ty tělocvičny a jak je vidět, je tady velmi plno, ale dá se to sem vejít. Na trenažéry zasedlo zhruba 200 registrovaných veslařů. Závodilo se v 11 kategoriích, včetně handicapovaných sportovců a veteránů. Přítomna byla i veslařská špička z Dukly Praha. Tak je to poslední možnost všech závodníků nominovat se na mistrovství republiky do Ústí nad Labem, které se koná za 2 týdny. Takže samozřejmě tady je velká účast závodníků, kteří ještě nejsou nominovaní nebo si chtějí vylepšit osobní maxima. Je to i poslední závod českého poháru na veslování na trenažéru, takže jsou tady velmi kvalitní borci a pro mě jako ústředního trenéra je tento závod důležitý, protože pořád sleduju jejich vzrůstající výkonnost a nasazení při závodě. Po závodech zdravotně handicapovaných sportovců přišlo na řadu mládí. Dorostenci a dorostenky ti zde tvořili nejpočetnější skupinu a sbírali cenné zkušenosti. Nezřídka se stalo, že neodhadli své síly a v cíli padli vyčerpání. Soutěž byla obsazena převážně pražskými kluby, Moravu zastupovala například Olomouc, Břeclav, Otrokovice nebo Ostrava. Samozřejmě, že Litoměřice, veslavský klub Slavo Litoměřice nemůže na takové akci v blízkém Štětí chybět. To je základní věc a já ještě musím říct, že když jsem nastupoval do funkce předsedy veslavského klubu v Litoměřicích, tak jsme prakticky tam sportovní život neexistoval. Během 3 let se stalo to, že najednou se po velice 2 problematických letech 3. rok najednou začal ten život toho oddílu obnovovat. A dokonce jsme v loňském roce zaznamenali úspěch, že naši mladší žáci v družstvech se stali mistry republiky, mistry České republiky. A samozřejmě pokud začíná další sezóna, tak mě zajímá, jak si tady naši borci vedou. A jestli teda ta perspektiva, jestli tu laťku držíme nebo ne, tady můžeme už udělat první názor na věc. Závodům přihlížel ne ústřední trenér mládeže Českého veslařského svazu Libor Kubricht, ale i bývalý úspěšný reprezentant Dušan Macháček. Dušan Macháček, místopředseda pro sport Českého svazu veslování. Dušané, nestává se každým dnem, že by místopředseda pro sport zavítal do Štětí a navíc, že má v plánu startovat na závodech, které tady pořádáme. Tak pro mě to je velká příležitost, abych si jednou taky vyzkoušel závody veřejně na trenažeru. Já jsem vlastně veřejně trenažery nikdy nejel. Když já jsem končil kariéru veslařskou, tak
závody na trenažeru byly v plenkách a nás to tehdy moc nebralo, anebo jsme se tomu cílevědomě vyhýbali. No a tak si to chci taky jednou vyzkoušet na vlastní kůži a Štětí byl zrovna vhodný termín a je to krásná příležitost se sem podívat. Pane řediteli, pohár České republiky v jízdě na veslařských trenažerech se poprvé koná u vás na vaší škole. Jak se vám ta akce líbí? No, akce to je úžasná, nikdy jsem nezažil tolik návštěvníků v našich tělocvičnách, je to opravdu nádhera, jak je vidět prostě, jak mladí lidé dokážou sportovat, o to jsem velice mile překvapen. Možná, že je tady ta akce první ze spolupráce mezi vaší školou, klubem KV, Sportcentrem Račice a sportovními svazy, které reprezentují projekt, který momentálně začíná na vaší škole sportovní družinou. Co si od něho do budoucna očekáváte? No, já doufám, že se do toho projektu zapojí co nejvíce mladých lidí. Byli bychom rádi, kdyby od příštího roku na naší škole se rozjela sportovní družina, to znamená žáci 1. až 5. ročníku, případně přípravné třídy se budou do této sportovní aktivity moci zapojit a věřím, že i tím sportem dojde ozdravění celé té populace do těch 10 až 12 let a že děti se budou umět hýbat a že vlastně nejen prokrví svůj mozek, ale že s tím se budou vázat i jejich úspěchy ve škole. Já jsem za to moc rád. Tenhle projekt veslování nebo loděnice a veslařské akademie je skvělá myšlenka, kterou já podporuji a taky jsem do ní aktivně zapojen. Myslím si, že snaha zapojení veslařského sportu do dění na základních školách je výborná a doufám, že se nám tato energie, kterou do toho dáváme, vyplatí. A tak to má dvě roviny. Jedna rovina toho našeho projektu velkého je udělat z Račic světovým závodištěm. Račice jako veslařský kanál nebo kanál vodních sportů, abychom nezapomněli na kanoisty, se teďko stane pravděpodobně Národním olympijským centrem vodních sportů a naše ambice je, aby se Račice staly prostě světovým závodištěm, potenciálně připraveným pro uspořádání olympijských her, neboli předtím ještě mistrovství světa, které už prostě budeme pořádat. No a takovou přirozenou součástí je vlastně i tady v regionu, řekněme, Loděnice a Štětí jako partner a počítáme s tím, že Loděnice Štětí se zázemím by vlastně měla být součástí toho projektu a tak doufám, že se nám to všechno podaří, nebude to lehká, jednoduchá cesta, ale věřím, že to vyjde. Mezi diváky, kteří vytvořili úžasnou atmosféru, jsme oslovili bývalého veslaře KVS Štětí Tomáše Ručku. Tomáše, v roce 2010 si tento závod jel taky, letos si mezi diváky. Proč? Jelikož jsem nastoupil na vysokou školu a už na veslování nezbývá čas. A do budoucna plánuje se k tomu vrátit, nebo aspoň k veslování na trenažérech? Určitě se plánuju vrátit, ale až po vysoké škole. Lidem ve Štětí známou tváří je bývalá odchovankyně veslařského klubu Štětí, nyní vysokoškolačka Lucie Vajsová. Na stupních vítězů v kategorii žen obsadila nejvyšší pozici. Tak připravovala jsem se normálně, trénuju vlastně každý den po škole, akorát na tyhle závody teda jsme netrénovali tak úplně nejvíc, protože vrchol máme vlastně v únoru za měsíc, takže na tom se budeme připravovat ještě víc. Můžeš nám ještě zmínit další jiné úspěchy, kromě dnešního výsledku? A tak můj největší úspěch je asi 3. místo na mistrovství Evropy, kde jsem jela vlastně non-cox a 4 nepárovou s kamarádkama. Jinak jsem startovala taky na mistrovství světa v Eatonu ve Velké Británii, kde jsme skončili 8. Taky na tom non-coxu. A jinak na vodě jsem vyhrála mistrovství republiky na párové 4, dále na dvojce. Na dvojce se mi vlastně asi dařilo nejvíc v předchozích letech. Nejen závodníci byli oceňováni. Na stupínech se vyhoupl i čerstvý šedesátník Zdeněk Pecka. Pořadatelé a kamarádi mu předali několik žertovných darů.
Přítomné televizní štáby čekaly na vyhlášení nejprestižnější kategorie, a to mužů. Tu opanovala Dukla Praha, Jaroslav Kedaj, Karel Běhal a Jakub Koloc. Ten se na 2kilometrové trati jako jediný dostal pod hranici 6 minut. Za čas 5 minut 59,4 vteřin mu právem náleží kov nejcennější. A pohár pro vítěze